V roce 1946 podepsala vláda Československé republiky smlouvu se Sovětským svazem, v níž byly Československem uznány výsledky referenda. Smlouva otevřela stavidla genocidy. Každý 20. Rusín byl odvlečen na Sibiř nebo na Volyň. Většinu pracně vychované inteligence za naší pomoci a podnikatelské vrstvy nenávratně pohltila Sibiř. Ostatní museli do volyňských vesnic místo těch Čechů, kteří se vrátili do vlasti. V témže roce se Podkarpatská Rus stala Zakarpatskou Ukrajinou a Rusíni Ukrajinci. Hlavní úder však směřoval proti rusínské řeckokatolické církvi. V roce 1946 byla tato páteř rusínské kultury a národa zakázána. Kněží, kteří nepřestoupili na pravoslaví, byli deportováni a uvězněni. Rusínské knihy přestaly vycházet. Ve školách nastoupila ukrajinština s ruštinou. Politika genocidy směřovala také proti Ukrajině. Rusínská řeckokatolická církev byla v roce 1950 zakázána. Kněží uvězněni podle klíče NKVD. Rusíni byli prohlášeni za Ukrajince, ve školách se vyučovalo o zakarpatské Ukrajině. Zaśpiewajmy, bracia, z Baczwańskiej równiny, zakarpackim chorą, sławnej Dziedoszczyny. Bracia Rusiny, nasza dolia mała, synów rozoszala, zdaje Bogu kraju, chwili to karpacki, stisnąłam posyła. Бо ми, русини,